Vážení a milí posluchači, vítejte při poslechu dalšího dílu zpravodajského pořadu studia Berlín Svobodného rádia s názvem Geopolitan, protože zpráv máme opravdu mnoho, přeskočíme dnes jejich přehled a vrhneme se přímo na zprávy samotné. Rusko, západní firmy se vracejí na vzdory sankcím. Na jaře a v létě opustilo ruský trh mnoho zahraničních společností. Nyní se do Ruska mnohé z nich různými způsoby vracejí. Mnoho známých značkových firm opustilo Rusko na jaře a v létě v reakci na sankce Evropské unie a USA vůči různým odvětvím ekonomiky Ruské federace. Podle zprávy ruského spravodajského listu Konsomol Skaja Pravda nyní ruské ministerstvo průmyslu a obchodu zveřejnilo seznam zahraničních společností, které se prý vrátili do Ruska. Jedná se samozřejmě o západní firmy. Tento seznam jasně ukazuje, že mnoho značkových produktů, o kterých se říká, že v Rusku nejsou dostupné, lze v zemi již bez problému opět koupit. Začíná být jasné, že se do Ruska vrací stále více společností. Své zboží do Ruska dodávají nejen prostřednictvím takzvaného šedého dovozu, ale také oficiálními cestami. Společnost, společnosti, které letos oznámili odchod z Ruska, mají v podstatě tři možnosti návratu. První dvě možnosti jsou podle konsomolské pravdy dobrovolné, no a třetí možností je takzvaný nucený návrat. Mnoho společností prodává své ruské, své ruské podnikání místním podnikatelům nebo společnostem ze takzvaných spřátelených zemí a s pomocí nových majitelů dodávají své zboží do Ruska. Názvy prodejen se často mění, ale je tu ještě jedna možnost nic neprodávat, ale prostě změnit název právnické osoby tak, aby už nepřipomínal západní značku a pokračoval v provozu. Tak to, to například dělá Coca-Cola. E Přítomnost produktů stažených mezinárodních značek na ruských internetových platformách neznamená vždy jejich návrat, řekl pro koncomolskaju pravdu Artem Sokolov, prezident asociace internetových obchodních společností se značkou Akit. Například na jaře proběhl čilý výprodej Zbytkových zásob, protože vše, co jsme viděli, už bylo vyrobeno pro Rusko a přivezeno do země. Nikdo však nemůže zaručit, že firmy nebudou pod rouškou výprodeju prodávat i nové položky. Tohle se totiž těžko kontroluje. Ruská vláda se na Jaše rozhodla povolit paralelní dovoz, známý také jako šedý dovoz, kdy se zboží nakupuje v zahraničí a dováží do země bez souhlasu výrobce ale ne vše lze dovážet tímto způsobem. Ministerstvo průmyslu a obchodu zveřejnilo seznam zboží způsobilého pro paralelní dovoz, a obsahuje, který obsahuje mnoho starých značek. Seznam je v pravidelných intervalech samozřejmě aktualizován. Tak podíváme se teď na pár takovýchto firem. Bugaty se vrací a Sauza Tekela zůstává stranou. Některé produkty budou vyjmuty, až jejich výrobci obnoví dodávky do Ruska a jiné naopak přibudou. Nově byly ze seznamu vyhřazeny například značky obuvy Bugatti, Eco a Econica a také parfémové značky Pierre Cardin, Clarence, Garnier, L'Occitane. Tan, L'Oreal Paris a jiné. Ministerstvo průmyslu a obchodu podle koncomolské pravdy oznámilo, že se tyto společnosti rozhodly obnovit dodávky do Ruska. Zároveň byly na seznam paralelních dovozů přidány lihoviny jako whisky Johnny Walker, tequila Sauza a tak dále. Protože koncem podzimu bylo konečně jasné, že výrobci těchto nápojů se do Ruska dobrovolně nevrátí, to znamená, že budou společnosti, které budou tyto likéry nakupovat v Mongolsku a poté je dovážet do Ruska. Mango nezměnilo ani jí jmenovku kdo jsou tyto společnosti, jejichž produkty jsou již v Rusku opět oficiálně v prodeji. Podrobný seznam, který koncomolská a ja, pravda poskytla, ne, poskytlo Ministerstvo průmyslu a obchodu, ukazuje. Americký výrobce sportovního oblečení a obuvě Reebok převedl své ruské operace do turecké holdingové společnosti Flo Retailing. Obchody s produkty Reebok jsou v Rusku otevřeny pod názvem Snakerbox. Americký konkurent Nike v létě uzavřel své obchody v Rusku. Obchody koupil ruský řetězec Sport Point a první ze zavřených obchodů se nedávno znovu otevřel v Moskvě pod názvem NSP. Sortiment ale zůstal v podstatě nezměněn. Americký výrobce oděvů Levi Strauss Co. naopak obnovil své působení v Rusku pod novým názvem JNS. Bylo oznámeno, že se bude jednat o víceznačkový hřetězec, který by kromě Levis zahrnoval Lacoste, Vance a další známé značky. Španělská značka Mango nezměnila ani svou masku, tedy značku na jaře obchody zavřely, ale v létě se pomalu začaly znovu otevírat pod svým rodným názvem a prodávají stále stejné oblečení. Další firma Uniklo tak ta opustila Rusko pod tlakem. Japonský výrobce oděvů Uniklo nechce opustit Rusko, jak otevřeně prohlásili ředitelé společnosti. Poté se setkali s výzvami k bojkotu produktu Uniklo po celém světě. V důsledku toho společnost 10. března pozastavila své aktivity v Ruské federaci a na tomto procesu se do nynějška nic nezměnilo. V říjnu se však zboží japonské značky objevilo na prodej v internetovém obchodě La Moda. To je stránka, kde Uniqlo prodává své naschromážděné zásoby. Ale pozor, z nějakého důvodu jich přibývá. V říjnu jich bylo asi 600 kusů, nyní jich je asi tisíc. Zboží značky je možné najít i na jiných online platformách. Náklady na produkty Uniklo zůstaly zhruba stejné. V přepočtu z eur na rubly obecně odpovídají cenám uvedeným na evropské verzi webu Uniklo. Pojďme se podívat na Coca-Colu. Ta působí pod Malton Partners LTD. Americký výrobce uh, zavazadel Samsonite International na začátku léta prodal svůj ruský biznis vedení své tamní ceřiné společnosti. Od srpna se uh, obchody znovu otevřely pod názvem Suitcase Pro. Kufry Samsonite stejně jako American Tourister. Tumi a LiPault, které vlastní Samsonite International, se v těchto zemích stále prodávají. Společnost hlásí, že dodávky do Ruska pokračují. No na jaře ukončila činnost také francouzská kosmetická společnost LeOK osytáne, o ale všech 110 obchodů je již opět otevřeno. Název se změnil, ale rozsah zůstal stejný. Ruská pobočka americké společnosti Coca-Cola byla přejmenována na Malton Partners LTD. Na ruských pultech zůstaly firemní džusy. Dobry, Rich a My Family. Společnost také pokračuje ve výrobě limonád, prodávaných pod neobvyklými názvy Dobry Orange a Dobry kola. Nejde však o původní Coca-Colu. Už na jaře přestali američané koncentrát pro výrobu do Ruska dodávat. Podle konsomolska je pravda, lze přesto stejný nápoj koupit online. Například balení 12 plechovek Coca-Coly z Polska lze objednat za. 1300 rublů. No a jak to vypadá s elektronikou a softwarem? Produkty Apple lze zakoupit prostřednictvím paralelního importu. Microsoft oznámil stažení na jaše a na podzim se jeho software náhle objevil v Rusku, zcela oficiálně. Nyní si můžete v internetových obchodech zdarma zakoupit licenci na Microsoft Office 2021, Word, Excel a další programy, které jsou v domácnosti nepostradatelné, a taktéž operační systém Windows 10. Byly speciálně tento software by, nebo tyto softwary byly speciálně pro Rusko uvolněny. Začátkem března Apple také oznámil pozastavení prodeje v Rusku. Zásoby však stačily na vyprodání ještě pár měsíců. V létě přišel do Ruska nový stream jablečných zařízení, včetně nejnovějšího modelu iPhone 14 zřejmě přes tzv. šedé kanály. A začátkem podzimu obchodní řetězec m -Video oznámil oficiální zahájení prodeje nových těchto jablíčkových smartfónů. Dostali jsme potřebné dokumenty a prošli všemi celními řízeními, říká podle konsomolská pravda prodejce. Ceny začínají od 85 tisíc rublů. Nové iPhony se však nyní dají sehnat v jiných řetězcích prostřednictvím paralelního importu, Například CD Shopping slibuje dodání iPhone 14 do dvou týdnů ze Spojených Arabských Emirátů za přibližně stejné peníze. Do španělské Inditex Group patří kromě oblíbené značky Zara také značky Massimo Dutti, Pull and Beer, Ojšo, Stradivarius a Berška. Všech více než 500 prodejen holdingu ukončilo na jaře v Rusku provoz. V říjnu Inditex oznámil prodej svého ruského podnikání skupině Ten Group se sídlem v SAE. Obchody jsou přejmenovány, ale co se tam bude prodávat? Koncomolská ja pravda kontaktovala Inditex s touto otázkou a obdržela následující odpověď. Darum Group bude v Ruské federaci působit s vlastními značkami a kolekcemi, které nemají nic společného s Inditexem. Španělé zároveň zdůrazňují, pokud by se společnost rozhodla vrátit do Ruska, Inditex a skupina Darum mají možnost potenciální spolupráce. Produkty všech značek Inditex lze ale koupit i na ruském trhu. Například zboží Zara na Wildberries prodávají sami Wildberries a ne obchod třetí strany. Katalog obsahuje více než 20 tisíc položek Zara. Ozon má také velký výběr zarovských předmětů. Je nepravděpodobné, že by sám Inditex o takovém masovém obchodu se svým zbožím v Rusku nevěděl. Ceny na ruském trhu jsou v průměru o 20 až 30 vyšší než ceny na oficiálních stránkách značek. Například dámské džíny e, ZV The 90s, to znamená široká noha, vysoký střih, stojí u Wildberries 5200 rublů, zatímco na webu Zaraj jsou uvedeny za 3999 rublů. No a. E, Polská oděvní firma hodně riskovala. Polský výrobce oděvu LPP, který vlastní v Rusku oblíbené značky Reserved, Crop, House, Mohito a Sinsai, byl jedním z prvních, kdo na jaře opustil Rusko. Pro polskou společnost velké riziko. LPP byla jedním z největších hráčů na oděvním trhu v Rusku. Loni ruská divize zdvojnásobila svůj obrat na 53 miliard rublů. Společnost zaznamenala čistý zisk asi 5 miliard rublů již v květnu 2022 obnovili provoz uzavřené prodejny LPP, i když pod novým názvem. Rezervt se přestěhoval do RE, Krop do ČR, Mohito do M, House do XC a Sinsai do SYN. Všechny je získala společnost FES Retail, společnost registrovaná ve Spojených Arabských Emirátech. V prvních týdnech obchody přeprodali kolekce vyřazených polských značek. Společnost FES Retail však již nesměla oděvy LPP ve svých prodejnách prodávat a proto hledala nové dodavatele. Zboží bude z největší pravděpodobností pocházet z Číny a dalších azijských zemí. Pokud jde o ceny, podle Konsomolska je ja pravda, v bývalých prodejnách LPP po květnovém znovu zavedení výrazně vzrostly u vyřazených značek. Zákazníci si stěžovali především na výrazné zdražení položek Mohito a Reserved. Odborníci ale, nepřed, pardon, odborníci ale předpokládají, že noví majitelé obchodů se budou snažit zůstat ve stejné cenové relaci. No a máme tady i vyjádření expertů. Ekonom Denis Rakša vysvětluje chování mezinárodních společností různými faktory. Když výrobci na jaře opustili ruský trh, ovlivnilo je několik faktorů. Za prvé, na západě existovalo veřejné mínění. Za druhé, strach ze sankcí. Za třetí, velké mezinárodní společnosti mohly předpokládat, že válka a s ní sankce, spojené sankce, rychle skončí. Navíc oznámením o vystoupení v očích veřejnosti v příslušných domovských zemích v EU, Velké Británii nebo v USA bylo možné sbírat uh, body reputace. Mezitím se situace změnila a jak vysvětluje rakša na dotaz koncomolská Pravda firmy svůj krok přehodnotily. Situace se nyní protahuje a sankce nebyly zrušeny. Některé společnosti, které v určitém okamžiku opustily ruský trh, začaly kalkulovat své ztráty. Patří sem přímé ztráty, to znamená neprodané zboží, nájem za nevyužité obchody, benefity pro propuštěné zaměstnance a další. No a samozřejmě ušlý zisk. Některé firmy si proto nyní myslí, problém se sankcemi přijmeme. Podle Rakši už kromě ztrát. Eh, už kromě ztrát mnozí nevnímají zahraničně politickou situaci tak akutně jako na jaře. Firmy tak vyhodnocují své šance na návrat. Tento návrat je podle odborníka zarážející sledovat a je podle odborníka zarážející sledovat, ať už se jinými jmény nebo podle nařízení o paralelním dovozu. Zpráva jasně ukazuje, že se na ruském ekonomickém trhu něco děje. Nejrůznějšími způsoby. Zdá se, že sankce Evropské unie, Spojeného království a USA také dosahují svých limitů. Zda jsou zprávy o návratu zahraničních mezinárodních značek do Ruska dlouhodobým efektem, nebo jen momentkou, se teprve uvidí. Nemáš očkování, necestuješ. Země G20 se dohodly na zavedení digitálních očkovacích průkazů. Země G20 se dohodly na zavedení digitálních očkovacích průkazů pro mezinárodní cestování, kam se zapisují všechna očkování doporučená VHO. Patří mezi ně samozřejmě i očkování COVID-19. A pozor, kdo nebude očkovaný, nebude mít prakticky šanci se dostat za hranice. A nejen to, digitální očkovací průkazy nás přibližují rychle k totální digitální kontrole. Na svém summitu v Indonésii minulý týden se ze země G20 dohodly na společném závěrečném prohlášení. Mimo jiné požadují digitální očkovací průkaz v rámci přípravy na budoucí pandemii. Skupina 20 zahrnuje nejvýznamnější ekonomické mocnosti na všech kontinentech, a to včetně USA, Číny, Ruska, a Německa. Během samitu v Indonésii již indonéský minister zdravotnictví Budi Gunadi Zadikin požadoval digitální zdravotní certifikát založený na standardech WHO. Začátkem minulého týdne během panelové diskuze G20 na Bali indonéský minister prohlásil, cituji, Potřebujeme digitální zdravotní certifikát uznaný VHO. Pokud jste byli řádně očkováni nebo testováni, pak se můžete volně pohybovat. Digitální certifikáty COVID-19 v podstatě budou sloužit jako propustka za hranice. Tento požadavek Indonézie byl skutečně zahrnut do oficiálního závěrečného prohlášení hlav států a vlád G20. -ky. I zde jsou vyžadovány digitální certifikáty COVID-19, kterým se také zjednodušeně říká očkovací průkazy. Konečné prohlášení bylo zveřejněno pouze na webu Bílého domu. Část pojednávající o vakcínách a pandemii koronaviru začíná v článku 22 takto. Uvědomujeme si, že komplexní imunizace COVID-19 je globálním veřejným statkem a bude pokračovat v našem úsilí poskytovat včasný, spravedlivý a pokrokový univerzální přístup k bezpečnému a cenově dostupnému vysoce kvalitní a účinné vakcíny, terapeutika a diagnostika se zkratkou VTD. Podle deklarace je nutná užší spolupráce mezi státy na budoucích pandemických opatřeních. Nadále jsme odhodláni přijmout meziodvětvový přístup One Health a zlepšit globální dohled, včetně genomického dohledu, abychom odhalili patogeny a anti antimikrobiální rezistenci AMR, které by mohly představovat hrozbu pro lidské zdraví. A nyní se podíváme na dva z nejzásadnějších článků. Následující článek 23 uvádí: Uznáváme důležitost společných technických norem a metodologií ověřování podle Mezinárodních zdravotnických předpisů IHR 2005, které umožňují ulehčit bezproblémové mezinárodní cestování interoperabilitu a přijímání digitálních a nedigitálních řešení, včetně dokladu o očkování podporujeme pokračující mezinárodní dialog a spolupráci s cílem vytvořit důvěryhodné globální sítě digitálního zdraví jako součást úsilí o posílení prevence a reakce na budoucí pandemie, které by měly využít a stavět na úspěchu stávajících standardů a digitálních certifikátů COVID-19. No, lídři G20 budou i bojovat proti takzvaným dezinformacím. Článek 24, který následuje, také popisuje potřebu globálních institucí bojovat proti šíření protichůdných informací. Uvědomujeme si důležitost boje proti dezinformačním kampaním, kybernetickým hrozbám a online zneužívání a zajištění bezpečnosti infrastruktury připojení. Plánovaný standardizovaný očkovací průkaz podle standardu VHO by proto měl doprovázet snahy intenzivněji bojovat proti takzvaným dezinformacím. Protože koronavirová pandemie ukázala, jak se přes veškeré společné úsilí států, korporací a filantropů mohly opakovaně šířit informace, které masivně odporovaly, a nyní dobře poslouchejte, oficiálnímu názoru Novozélandská premiérka Jacinda Ardernová v souvislosti s koronavirovou pandemí ji švarovala před dezinformacemi a vysvětlila občanům, jak mohou snadno rozpoznat takové dezinformace i v tomto digitálním věku. Cituji, pokud to od nás neslyšíte, není to pravda. Všechno ostatní ignorujte. Budeme i nadále vaším jediným zdrojem pravdy. To řekla tato premiérka na Twitteru. No a když už jsme u toho cestování, tak ten, kdo rád lítá zejména nízkonákladovou dopravou leteckou, tak by měl zbystřit uši ceny letenek, dále totiž raketově porostou. Doba levného létání neochvějně skončila. Levné letenky každopádně v dohledné době opět dostupné rozhodně nebudou. Poptávka po cestování po koroně prudce vzrostla, nabídka však nikoliv. Důsledkem jsou rapidně vyšší ceny. Ceny letenek v posledních měsících raketově vzrostly a aerolinky očekávají, že v tom budou pokračovat, možná v příštích několika letech. Od Nového Zélandu a Brazílie po Evropu a Indii ceny raketově rostou a lidé létají dál. Četna, četné letecké společnosti potvrzují, že touha lidí cestovat nyní i v nadcházejících měsících bude i nadále narůstat. Letecké společnosti se potýkají ale s rostoucími cenami paliva a práce, jak uvádí The Wall Street Journal. Nedostatek pracovních sil a spožděné dodávky letadel jim zároveň brání nabízet více letů, proto jdou ceny nahoru. Aerolinky stabilizovaly svůj provoz po hrbolatém začátku léta, kdy nastal chaos, spoždění a a samozřejmě i problémy se ztracenými zavazadly, ale podařilo se jim to snížením počtu nabízených letů. Nyní manažeři varují, že růst odvětví bude v dohledné době zastaven a rekordní ceny letenek zůstanou normou. Šéf nízkonákladové letecké společnosti Ryanair uh, Michael, Michael O'Leary pro Financial Times řekl, že ceny letenek budou muset růst ještě několik let a ještě rychleji, než před pár měsíci očekával. Generální ředitel Southwest Airlines Andrew Watson poukazuje na to, jak neobvyklá je situace. Cituji, myslím, že máme před sebou ještě několik let, kdy poptávka a nabídka nebudou tak dobře sladěny jako před pandemí. To řekl Watson. Podle listu The Wall Street Journal pomohly vyšší tarify leteckým společnostem pokrýt asi 80 prudkého růstu cen leteckého paliva v létě. Silný americký dolar rychle zvýšil ceny paliva při nákupu nových letadel. Ceny letenek rostou i v Evropě. Nízkonákladová letecká společnost Ryanair Holdings, největší evropská letecká společnost podle počtu cestujících, ohlásila za léto 14% nárůst cen letenek v celé síti na krátké vzdálenosti oproti roku 2019. V posledních dvou letech v Evropě došlo ke strukturální změně kapacity, řekl finanční ředitel Rainer Neil Sorahan v rozhovoru pro Wall Street Journal. Dobice, doby cen 9,99 eur za letenku jsou pravděpodobně pryč. Vysoké ceny zatím cestující neodradily, ale to by se mohlo brzy změnit. S prudce rostoucí inflací, vysokými účty za vytápění a vysokými životními náklady obecně si mnozí dvakrát rozmyslí, než si budou nadále dovolit rekordní ceny letenek. Vyhlídky globální ekonomiky prostě nejsou v tuto chvíli předvídatelné. A k tomu ještě patří. Nová omezení v rámci nových digitálních očkovacích průkazů. Možnost globální hyperinflace je stále reálnější. Hedžové head, head, fondy očekávají globální hyperinflaci a sociální kolaps legendární hedžový fond Elliot očekává, že svět bude čelit nejhorší finanční krizi od druhé světové války. Hrozí podle něj globální sociální kolaps. Svět směřuje k hyperinflaci a může směřovat k nejhorší finanční krizi od druhé světové války, uvedl tento týden hedžový fond Elliot Management z Floridy jeden z největších a nejúspěšnějších hedžových fondů na světě. Společnost Elliot Management byla založená miliardářem Paulem Singerem a dnes spravuje aktiva v hodnotě přibližně 56 miliard dolarů. Společnost své klienty varovala před Extrémně obtížnou situací pro globální ekonomiku a finanční trhy, ve které bude pro investory obtížné vydělat peníze. Mimořádná řada finančních extrémů doprovázejících konec éry snadného vydělávání peněz. Umožnila řadu výsledků, které dosáhly nebo překročily hranice celého poválečného období, jak se píše v dopise, z něhož citovali Financial Times. Investoři by neměli předpokládat, že to všechno viděli jen proto, že viděli finanční krize, jako byl medvědí trh v 70. letech a šok cen ropy, krach akciového trhu v roce 1987 krach.com nebo finanční krize v roce 2008. Varování Elliot Management přichází ve strátovém roce pro finanční trhy. Globální akciové trhy podle údajů agentury Bloomberg od začátku roku ztratili 28 miliard dolarů. Dluhopisy se také propadly, takže investorům zůstalo jen málo příležitosti, aby hledali vhodný ukryt. Manažer fondu obvinil centrální banky z velké části hrozící krize. Byli nečestní ohledně příčin vysoké inflace a připisovali ji úzkým místům v dodavatelských řetězcích v důsledku pandemie. Globální inflace je ve skutečnosti důsledkem extrémně uvolněné měnové politiky, kterou zavedly všechny hlavní světové centrální banky na vrcholu koronavirové krize v roce 2020. A ještě předtím, v letech od finanční krize, byla měnová politika po celém světě velmi uvolněná. Svět je nyní na cestě k hyperinflaci, která by podle hedžového fondu mohla vést. Ke globálnímu společenskému kolapsu a občanským nebo mezinárodním nepokojům. I když takový výsledek není jistý, je to směr, kterým se svět aktuálně ubírá. Varování přicházejí, když se investoři snaží odhadnout ekonomické škody, které by mohly vyplývat z rychlé série velkých zvýšených úrokových sazeb v USA a jinde. O nichž centrální bankéři tvrdí, že se snaží zastavit prudce rostoucí inflaci. Elliot však řekl, že trhy neklesly dostatečně hluboko uprostřed mnoha rizik a varuje před dalšími propady. Natření investorů na býčím trhu v posledních několika letech podpořilo všechny typy rizikových aktiv. Podle Elliot Management je právě teď tolik děsivých a vážně negativních možností, že je těžké nevěřit, že se blíží vážně negativní splasknutí bubliny pro všechno. Hedžový fond odhaduje, že 50% pokles z vysoké na nízkou by byl v uvozovkách normální. Eliot poukazuje na několik potenciálních stresových oblastí, které by mohly urychlit pokles trhu, včetně strát bank z překlenovacího financování, potenciálních slev na zajištěné úvěrové závazky, tedy clo a tzv. pákové fondy soukromého kapitálu. Společnost také kritizovala investory, kteří věří, že poklesy trhu jsou vždy krátkodobé. Ty by mohly totiž být ignorovány. Eliot vzrostl meziročně o 6,4 Fond od svého založení v roce 1977 ztratil peníze, a to v, to v tom rozmezí od roku 77 do dneška v pouhých dvou kalendářních letech. A podíváme se na Německo, které je pro nás aktuálně velice velice zajímavé a v podstatě nelze ignorovat zprávy z Německa. Německo je totižto záměrně deindustrializováno. Másen říká, že zelení usilí, usilují o ekototalitní formu vlády. Doktor Hans-Georg Másen si stěžuje na jednostrané zpravodajství v médiích a očerňování těch, kdo jenž smýšlejí jinak. Bývalý předseda Spolkového úřadu pro ochranu ústavy, doktor Hans Georg Maasen, si stěžuje na jednostrané spravodajství v médiích a očerňování těch, kdo smýšlejí jinak. To lze pozorovat nejen v koronavirové politice a politice Ruska. To je jasně patrné i v aktuálních ekonomických otázkách. Celkově v Německu chybí zdravá kultura debat a diskuzí. Klasickou taktikou levicových a levicově extremistických činitelů je rozdělování společnosti a vyloučení lidí z diskurzu. Mainstreamová média z pravidla používají stejnou taktiku. S ohledem na ukrajinsko-ruský konflikt je prezentován pouze pohled Ukrajiny. Na Ukrajině převládá vysoce skorumpovaný systém, který je který je v německých médiích bagatelizován a oslavován, stejně tak jako v těch českých. Je nepokojivé, že nikdo na západě neprojevuje jasný zájem o příměří a mírové rozhovory. To je obzvláště ostudné zejména pro Německo. Existují dohody s Katarem a jednání s Talibánem, ale jednání s Rusem jsou blokována. Západní protiruská aliance opakovaně přilévá olej do ohně. Zde je samozřejmě nutná změna kurzu. Německá ministrině zahraničí Annalena Berboková musí konečně jednat diplomaticky a zahájit jednání s Ruskem o příměří. Velkou tíhu konfliktu na Ukrajině musí ekonomicky a finančně nést Německo a Evropská unie, nikoliv američané. Německo bude velkým poraženým bez ohledu na to, jak válka skončí politicky, ekonomicky a finančně. Cílem zelených dále podle Másena je zcela otevřeně přeměnit Německo na EU-ekoautoritářský modelový stát. Soukromou automobilovou dopravu chtějí nakonec zrušit. Elektromobily jsou tam jen krůt elektromobily e, jsou tam e, jen pomálu a chtějí omezit soukromý majetek lidí na minimum. Lidé by se nakonec měli stát nějakým způsobem závislými na státu. Zelení následují myšlenky světového ekonomického fóra. Zaměření se na problematiku CO2 ničí německou ekonomiku. Hrozí ekototalitní forma vlády. Spolková německá vláda si vynucuje deindustrializaci Německa a zničení německé střední třídy společnosti skomírají a každý den občané jsou stále chudší destrukce německé střední třídy Destrukce středních podniků, malých podniků a také zemědělských podniků je záměrně vynucená. Pokud se střední třída nyní nezačne bránit, bude ekonomicky zničena až na deset let. A já jen upozorním, že tento článek cituje vyjádření bývalého eh, předsedu spolkového úřadu pro ochranu ústavy doktora Hans George. Másena. A nyní se podíváme uh, na téma, o kterém jsme se dlouho nebavili a to jsou korupční skandály rodiny Bidenových. Jsou firmy klanu Bidenů uh, přítomny na Ukrajině? Američtí republikáni oznámili vyšetřování Huntera a Joe Bidena. Slípy Joe, jak se mu v Americe euh, nazývá Biden, je údajně kompromitován cizími penězi a hrozbou pro národní bezpečnost. Tak zní hlas amerických republikánů. Zdá se, že právě proto jej nyní vyšetřují. Jen pár dní poté, co američtí republikáni získali většinu ve sněmovně reprezentantů, oznámili dlouho opožděné vyšetřování otce Sleepy Joe, Bidena a jeho syna, údajného narkomana Hantra Bidna. Pozadí prý tvoří stinné jednání rodiny Bidenových jak na Ukrajině, tak i s komunisty v Číně. Cílem těchto vyšetřování je objasnit, do jaké míry byl otec cizími penězi kompromitován a zda a do jaké míry představuje hrozbu pro národní bezpečnost. Řeč je samozřejmě o prezidentu Bidenovi. Dříve byli američtí demokraté vždy schopni takové vyšetřování vyžehlit svou většinou ve sněmovně reprezentantů. Obvinění se jim však vyvrátit nepodařilo. Údajně existuje velké množství důkazů, které silně potvrzují zapojení klanu Bidenových do kriminálních aktivit a vysoce pochybných finančních transakcí s kriminálníky, a to především ze skorumpované Ukrajiny a komunistické Číny. Obvinění stresného činu obtěžování dětí vůči oběma Bidenům prý nejsou součástí vyšetřování. Vše je podle potenciálního předsedy vyšetřovacího orgánu Jamese komera o transakcích s cizími penězi. Sleepy Joe opakovaně popřel, že by se svým synem někdy diskutoval o zahraničním obchodu. Do jaké míry je to věrohodné? A zdá může panel tato tvrzení vyvrátit a prokázat opak, bude v brzké době objasněno. A nyní se podíváme do Brazílie. Zde upozorním, že O Brazílii neinformují žádná mainstreamová, natož veřejnoprávní média po celém západě. Přitom v Brazílii se konají nebo konají. Tam jsou již několik dnů od uh, vyhlášení výsledků prezidentských voleb největší protesty možná v historii lidstva. Miliony lidí jsou tam v ulicích, nepřestávají demonstrovat a tato obrovská událost nesmírných rozměrů je naprosto, ale naprosto médií umlčována a zatajována. Budou volby v Brazílii zrušeny kvůli podvodům. Politická krize. Více než 3 miliony lidí protestovali proti volebním podvodům na den vyhlášení republiky. Na den vyhlášení republiky vyšly v Brazílii do ulic miliony občanů, aby protestovali proti volebním podvodům. Liberální strana, což je strana Bolzonára, zveřejnila svou zprávu o volebních podvodech a chce, aby byly volby anulovány. Bolsonaro by mohl napadnout volby u Nejvyššího volebního soudu. Od voleb 30. října v Brazílii protestují miliony Brazilců v ulicích proti údajnému volebnímu podvodu již dříve odsouzeného podvodníka Luise Inácia Luli da Silvy. Za Lulu, který přizískal většinu, nikdo do ulic nikde nevychází v den, kdy byla vyhlášena republika, vyšly miliony lidí znovu do ulic, zejména v Rio de Janeiro a hlavním městě Brazília, ale i v menších městech po celé zemi. Mainstreamová média, jako je například O Globo, o protestech mlčí, což podněcuje ještě větší hněv a zklamání mezi obyvatelstvem. Jedná se pravděpodobně o historicky největší protesty na světě v historii. V Brazílii demonstroval 15. 11. 2022 1 milion lidí, ačkoliv hlavní město je velmi obtížně dostupné a lidé museli často cestovat několik dní, aby se tam dostali. V Rio de Janeiro 100 tisíce protestovali před starým ministerstvem obrany a požadovali vojenskou intervenci, která by zabránila kom Komunistům převzít moc. Demonstranti si stěžují, že nejméně 100 elektronických volebních uren neobsahovalo jediný hlas pro Bolzonára. 5 milionů hlasů bylo zneplatněno. Lula údajně získal 50,9% hlasů a Bolsonaro 49,1%. Ministr obrany Paulo Sergio Noguera de Oliviera minulý týden zaslal svou zprávu o možném podvodu s voliči levicovému nejvyššímu volebnímu soudu TSE složenému z lulových příznivců. Zpráva hovořila o Relevantních bezpečnostních rizicích. V Brazílii pokračují protesty proti ukradeným prezidentským volbám i nyní. K tomu se přidává podpora demonstrantů ze strany Brazilců žijících v zahraničí. K protestům se připojují ve velkém. Desetitisíce demonstrantů v brazilských národních barvách pochodovali ulicemi měst, aby demonstrovali proti ukradeným prezidentským volbám. Hlasy byly spočítány přesně tak, že kandidat globalistů, socialista Lula, kterému veřejně gratulovala i komunistka, ježí. Konečná Kateřina, který měl záznam v trestním rejstříku za korupci, dostal dohromady přesně tu hrstku hlasů, aby údajně vyhrál volby. Aby toto volební vítězství bylo možné, muselo být téměř 5 odevzdaných hlasů prohlášeno za neplatné, ale toho by si asi nikdo nevšiml, což asi pověření skrutátoři doufali. Jejich naděje jim ale nevyšla. Brazilci nechtějí totiž být za hlupáky. Od oznámení Lulova takzvaného vítězství. Vyšli do ulic, aby demonstrovali proti ukradeným volbám, proti útoku na demokracii, proti globalistům, kteří stojí za volebními podvody a za svou nezávislost a svobodu. Den za dnem se lidé pokojně a pestře pohybují přes Rio de Janeiro, São Paulo, Brazil a všechna ostatní města v zemi. Novinkou je, že se k protestům připojují i brazilci žijící v zahraničí. Ne v tak velké počtu, protože tam prostě žije méně brazilců než doma, ale neméně barevně a působivě, například v New Yorku. No a výsledkem prezidentských voleb v Brazílii je, nebo výsledek prezidentských voleb v Brazílii je aktuálně oficiálně spochybněn. Bolzonárova strana oficiálně podává stížnost na výsledky voleb. Liberální strana PL strana pod jejíž hlavičkou Bolsonaro kandidoval a která nyní představuje největší frakci v Národním kongresu, podala 22. října Nejvyššímu volebnímu soudu TSE žádost, aby spochybnil výsledky brazilských prezidentských voleb. Výsledky voleb v Brazílii rozušily miliony brazilců, mimo jiné i proto, že vůbec neodpovídají náladě obyvatel. Objevila se obvinění z volebního podvodu a ovlivňování z USA. Den co den a noc co noc demonstrují miliony brazilců téměř v každém větším městě. Ulice velkých metropolí ovládly moře brazilských vlajek. Nyní strana Jaira Bolsonára proti volbám oficiálně podala stížnost. Důvodem je mimo jiné pozorování, že na mnoha místech prý hlasovací automaty nebyly úplně košér. Zde jsou nejnovější informace o situaci v Brazílii a podvodech ve volbách, a to v bodovém sledu. Za prvé, napadení výsledku voleb. Liberální strana PL, strana pod jejíž hlavičkou Bolsonaro kandidoval a která nyní představuje největší frakci v Národním kongresu, podala 22. října Nejvyššímu volebnímu soudu TSE žádost, aby spochybnila výsledky brazilských prezidentských voleb. Na základě jejich technických a právních rozborů je do vyřešení stížnosti pozastaveno předání vlády do doby, než budou známy výsledky šetření. Při představení prezentace veřejnosti na tiskové konferenci jasně vyšlo najevo, že je jasná nebezpečnost brazilského volebního systému. Za A. Při volbách byly použity elektronické volební urny od roku 2020, které tvoří 40 volebních schránek, a urny z předchozí výroby. Vytvoří 60 Za B, co se týče pouze fyzického materiálu volebních urn. Urny vyrobené před rokem 2020 nelze identifikovat a proto je nelze fyzicky ověřit. Za C, pokud se vezmou v úvahu pouze ověřitelné volební urny rok výroby 2020, Bolsonaro vyhrál prezidentské volby s více než milionem hlasů. To vše se týká pouze hardwaru, software, nebo byl testován, protože soud obsazený skorumpovanými levicovými soudci odmítá software vydat, přestože ústava vyžaduje plnou transparentnost volebního procesu. Za druhé, předseda nejvyššího volebního soudu Alexander de Mo Moraes poté nařídil Bolzonárovo straně, aby do 24 hodin připravila stejnou zprávu o prvním hlasování. Ministr chtěl touto cestou získat záminku k zamítnutí žádosti. Za třetí, liberální strana odpověděla, že taková zpráva je již připravena a bude předložena později. Za čtvrté, s těmito důkazy nejvyšší volební soud buď uzná Bolsonaroovo zvolení, nebo to povede k institucionálnímu kolapsu v Brazílii. Za páté. Na druhou stranu, ozbrojené složky již prohlásily, že se nezúčastní jednání o převodu funkcí, dokud TSE, tedy soud, nespřístupní zdrojový kód volebního softwaru k analýze, který zpřístupnit odmítá. Za šesté, na sociálních sítích se stále více šíří informace, že Lula byl hospitalizován a zemřel 18. listopadu v nemocnici v São Paulo. Zprávy o jeho smrti pocházejí z různých neoficiálních zdrojů. Přestože jsou zprávy neoficiální, mají určitou důvěryhodnost. Správně nebo špatně, to je skutečnost, která koluje na sociálních sítích. Nebo skutečnost, otázka. A za sedmé, agresivním tónem se ohlašuje totální paralýza zemědělského sektoru a kamionové dopravy ve státě São Paulo. Jehož hlavní město São Paulo je největším městem na jižní polokouli. Tón zde panuje vysloveně váleční. Stávkující varují, že každý, kdo se snaží stávku zastavit, tak činí na vlastní nebezpečí. Doba trvání stávky je neomezená tedy do ověření volebního podvodu a potrestání těch, kdo se podíleli na trestném činu velezrady. Tak, vážení a milí posluchači, to je dnes ze spravodajství Geopolitan ode mě vše. My samozřejmě, my samozřejmě si témata, zejména týkající se právě zavedení digitálních certifikátů a podobně budeme rozebírat s našimi hosty v následujících pořadech. Já vám všem děkuji za pozornost a budu se s vámi těšit na sobotní demonstraci, která začíná ve 14.00 hodin v Praze na letné. Je to demonstrace, kterou svolávají naši odborníci na záchranu, řekněme, této země. Takže ještě jednou vám všem přeji krásný, pěkný a příjemný večer a při, buď to na demonstraci nebo při poslechu dalších pořadů studia Berlin Svobodného rádia se s vámi budu těšit samozřejmě na viděnou a naslyšenou.